Ahoj, zdravím vás u dalšího dílu mé série o přežití v roli bezdomovce a zdravím vás opět nejenom já, ale je tady se mnou opět Tovík, ahoj. Ahoj. A jdeme vstříc teda dalšímu novému dobrodružství v našem přežití. Tak pojďme na to. Tak já, tak jdeme. Tak si jdem zamakat. No, tady to bude asi ta naše práce. Vypadá to tak. Dobrý den. Prý se tady mám někomu hlásit na pomoc s výkopem. No jasný, hele, je to jednoduchý. Tady máš krumpáč, jdi ven do té lochny, no a prostě kopej, no, do hloubky, co ti budu povídat, není tam co překopnout a trubku tímhle fakt neprorazíš. Abyste se nedivil. Hele, to není výzva, jasný? Prostě něco odkopej, dones mi krumpáč zpátky a pak si jdi kam chceš. Dobře, jak myslíš. No, tak to máme co dělat. No, super. To dáme vrátit. Tak jsem hotov, tady máte krumpáč. Paráda, tak zas někdy. Zatím. Jdeme zpátky na úřad práce. Je se jednou výplatu. No, vy jste dělal práci pro ty služby, co? No, ano, ano, máte tady od nich nějaké prachy. Přímo peníze. No, tak tady to máte. Děkuju, milá paní. Takže teďka půjdeme asi na charitu. Tak jo, tak na charitu no. Na charitě by nám mohli dát něco k jídlu, že jo? Možná nějaké oblečení, teda aspoň jestli to funguje jako běžná charita. Začínám se splývat, takže možná... Kdybychom se tam mohli vyspat, ne? Nebo uvidíme, jestli to teď jak to funguje. Uvidíme. Ještě rovně. Tady to vypadá, aha, možná? Jo, charita. Sestra Aneška. Dobrý den, milá paní. Tohle je nějaká charita, jakože? Pán Bůh žehnej, pane. No, něco takového. Taková menší charita jsme. Vás jsem tu ale ještě neviděla. Ono to bude asi tím, že jsem tu vůbec poprvé, paní. A jak jste se tady o tom dozvěděl, jestli se teda mohu zeptat? Náhodou jsem šel kolem, kouknu dovnitř a teď se tu s váma bavím. Tak to je dobře, že jste nás našel. U nás můžete za menší peníze pořizovat základní služby, nebo si třeba koupit něco na sebe. Ok. Říkala jste menší charitka? Japa to jenom menší? No, to víte. Město momentálně údajně nemá peníze, tak se škrtá a na nesprávných místech. Satroleně, to nemohli třeba přestat udržovat silnice, zrovna charita to odnesla. Mně se to taky nelíbí, milej pane, proto dělám aspoň tady tuto malou charitku na vlastní pěst. Oho, je, vy tady máte pejska, jak se jmenuje? Ano, to je Bobík, trávím tady většinu času a doma by mu bylo chudáčkovi smutno. Technicky vzato by tady ale být neměl. Nebojte, já to na vás nepovím. Děkuju. Nej vůbec za co. Bobík vypadá nějak neklidně. No, on už by potřeboval ven, ale mám tu polévku na plotně a musím ji hlídat. Co kdybych s ním zašel já? No, no dobře, ale nikam daleko. Nechte ho, ať si odbude svoje a zase ho vraťte. Já, spolehněte se. Prosím, tady má vodítko. Hned budeme zpátky. Mohu se zeptat? Jistě, ptejte se. Co tady u vás dostanu, paní? Tady se můžete vysprchovat, můžete si vyprat špinavé oblečení,
nakupovat levné oděvy, no a taky tu můžete přenocovat. Za všechny služby se ale platí, jo, ale jenom symbolický poplatek, nebojte. Aha, rozumím. Mohu se zeptat? No jistě, ptejte se. Pravidla? Tak za prvé, nesmíte přijít opilí. Jo? Za druhé, musíte dbát slušného chování a za služby, jak jsem říkala, se platí. No jo, jo, teda rozumím. Můžu dostat něco z charity? Něco si vyberte. Tak co si vyberám? No jak jsme na tom inventáři? Já myslím, že jídlo potřebujeme hlavně, ne? Potřebuji jídlo. Tady máte. Díky. Není zač. Můžu se kouknout, co máte na prodej? 150. Za 50 jenom, jo. Tenisky. Tohle je co? Šála. Palestina. No šála, aha. Puntkový šlátek. Mikina, no, to byla dobrá, ale kolik stojí? Stovku. To by stál všechny naše peníze. No ale nebyla by nám tak často zima, no. Nebo retro čínská. Jo, tak možná až budeme víc peněz. Já bych šel pak do té mikiny teda určitě. No. Takže teda půjdeme k tomu, koukneme se tady do questu. Čtyřnej přítel, to je mohlo být takový zajímavý. Pokud chce získat čtyřného přítele, měl by se poptat ve slumu u cikánů. Drak se tvrdí, že právě oni prý umí psi shánět. Tak se tam podíváme, takže to vezmeme asi tudy, takhle. No to je kousek tady, to takže asi tudy, je tady je ten pes teda. Škoda, doufám, že s náma všichni budou mluvit, když máme psa. A ten nešel s tím plešounem, ten pes? Ne, ten ne, to je náš, to je náš. No a je dobré ho dát těm cikánům? no, uvidíme, uvidíme. Kudy teď? Po chvíli hledání. Tak tady dole jsem mám pocit. Kouknu se na mapu. Jo, to bude oni. Tak jo. To, aby se nepropadly ty schody. Bez běhá ve schodech. Vypadá, že to umí. Zmizel. On je nahoře. Někde časa prostě odmizel. No tak. Nevadí, teď nemusel tady... Tady by ho někdo popil. Tady ne. A nebo je to odpověď na to, kde berou ty cikáni ty psy, no? Tam mají nějakou pastičku. Zdravím, paní. Dneska nevěštím, přijď jindy, dobrý člověče. OK. Takže tady asi ne. Tady, že by byly? Tak, langoš. Zdravíčko! Co tu chceš, more? Vypadni, bo na tebe pustím psa. Klídek, hombre, já jen kontroluji, kdo tady bydlí. Tady bydlím já a Jolanka. Máme psy, takže si něco zkus a zahliznou se ti do prdele, rozumíš, jo? Co bych zkoušel, klídek, týpku. Prej byste uměli sehnat psa? No, tak vím, jak sehnat psa. No a co? Hodil by se mi kámoš do deště. No, to bys potřeboval obronáře, jezevčík ti na ulici moc nepomůže. Mně je to jedno. Tak můžeme se nějak dohodnout? Mám tip na štěně, huňáče. Seženu ti ho, ale není to zas úplně snadný. Takže tak dostanu 300 korun a hned tady na ruku, jasný? Ty bláho, 300 korun a žádná záruka, to teď pěkně smrdí. Tak chceš toho čokla nebo ne? Nechme to na jindy, takový prachy já nemám teďka. No, však mě je to jedno. Tak zatím. Hele, Dežo, a nevíš o nějakém kšeftu? Nejsem Dežo, ty more. Jestli chceš vydělat kačky, tak mám takovej jeden kšeft. Tak jsem s ním. Já se práce nebojím. Pohoda, jde to o to vyzvednout jenom některé věci, jo? Věci? Co by to bylo za kšeft, kdyby to bylo sakra moje věc?
Aha, jasně, tak co, kde a jak? Tady u cukrovaru stojí vlečka plná kovošrotu. Bylo to škoda, kdyby to, ne, kdyby to odvezli, jasný? To by byla věčná škoda. Tak já se mrknu, co s tím. Jasně, a pak čekám tady na nějaký ten podíl, jasný? No jo, jasný. Kde můžu udat ten kovošrot? Ve sběru Kotlera. Hele, můžeš to rovno hodit tu, tuto zásilku? Už mi to tady hníje snad celý roky. Peníze si nech od cesty, já jsem rád, že to tady odsud zmizne. Jo, hodím to tam, aspoň se mrknu, kde, to, kde je ta sběrna. Mám dotaz, Lango. No však, dej se, more. Co ta báva tady odnaproti? To je Vanga, stará oche chule, je to vědma, ale bacha na ní, na ludru, ta ti zavěstí akorát tak velký špatný. No, ptej se, more. Já to jsem se už tak zprvu naše s Lajandou. Na zdárek, paní. A Lango, někdo tu opruzuje, půst na něj pasa, honem. Ženská pošahaná. Tak jo. Tak jo, to by bylo pro dnešní video všechno. Já doufám, že video se vám líbilo. Budu rád, když dáte like, kdo nemáte odběr, tak dejte odběr. Určitě se podívejte i na kanál Dovíka a my se budeme na vás těšit zase s dalším dílem o přežití. Ahoj! Čau, čau!